Tomáš Jeřábek. Čau, čau. Dobrý večer. Dobrý večer. Říkal jsi, že na začátek bodu, že jo? No, určitě. Já tím asi musím začít, že jo? Ten jeden z té reklamy. Ano. Ty jsi tam i s tím druhým. Ano. Ten už tady taky byl. A jak to, že vás tam vzali oba dva? Jak to, že nás tam normálně proběhl casting? Že vy jste kamarádi dávno před tou reklamou, to se neví. Jasně. Ještě než já jsem šel na Damu, tak on už vlastně byl na Damu, ale chodil do ročníku s mým kamarádem, který byl taky z Kolína jako já, takže já jsem Tomáše poznal už díky němu prostě předtím, pak na Damu hrozně dlouho se známe. A nepletli si vás oba Tomášové? Ne, nepletli. On byl vždycky ten hezčí a šikovnější. No to bývalo, protože já vím, že dneska za tebou chodí, že tě mají radši z těch dvou bankéřů. Jo, to jo, protože jsem hnusnej, tlustej a svině, že jo. Ale to říkají Češi, ne? Čechům se to líbí. No jasně, no. Jasně, no. A poslední dobou máme i takový důkaz, že to opravdu funguje. Jo, to je pravda. No a tak... No jo, tak... No a čím jste okouzlili tu castingovou porotu? Já myslím, že jsme okouzlili svým umem. My jsme šli na ten casting nezávisle na sobě, teď jsme se tam potkali a Tomáš je prostě jako víc takovej průraznější, takže vlastně on říkal, hele, ty seš tady taky, to je po dvojicích pem spolu. Já říkám, máme každý úplně jiný číslo. No tak on říká, to je jedno, hele, my jdeme spolu, pojď přehodit. Tak to jako zorganizovali, jsme tam šli spolu. No a to celý jako zafungovalo, takže to dopadlo, no. Dopadlo to výborně, to už je kolikátá série? Už je seriál takový trošku nekonečný. Série nevím, ale teď to bude, myslím, 7. rok. To, kdyby jsi hrál v ulici, tak to už dávno ti nechají umřít. Možná. To jo, no. To jo. A oživit. A oživit zase. No. Vylezeš z nesprchy, jsi zpátky. No ne, to udělal si krásně. Ale ta role se k tobě dost jako přilepila, řekl bych. Jako jo, ale jako mohlo by se zdát, že to bude jako horší, ale naštěstí to není tak hrozný prostě. Ne, není. Já můžu tady citovat titulky z novin. Hamižný bankéř z reklamy si vzal sekretářku Tondy Blaníka. Mm-hmm. To byl titulek. Ano, ano. A každej ví. Asi. Hele, Jeřábek si vzal Třešňákovou. No, jasně. No, je to tak, no. To mě zaujalo, ty si prý svoji ženu žádal o ruku, no. Když jsi měl teplotu, jako vysoký horečky. Jo. Je to tak. A jako nevzal jsi to potom zpátky? U tebe to zůstalo, jo? Ne, to bylo pozor, to bylo jinak. To bylo po dlouholeté lásce. Jo? A já jsem si najednou říkal, jako, že jí požádám o ruku, tak jsem to vymyslel, to bylo všechno dopředu připravené, včetně prstínku. Jeli jsme prostě pryč mimo republiku, trávit Vánoce a Silvestra. No a tam mě to skolilo prostě, no. Já jsem vždycky říkal, jak dneska to dám, a říkal, to bude trapný, to bude prostě jako... Což mě? Tak jsem to jako odkládal, až jsem to bylo v Turecku. Tak se mi tam podařilo v nějaký lékárně ukecat nějakýho doktora, aby mi dal nějaký antibiotika, tak po dvou dnech se mi udělalo líp, tak pak jsem do toho šel. No ne, já jsem se bál, že máme jednoho poslance, který taky měl 39. Ano. A spletl si koncentrační tábor s rekreačním střediskem svého kanceláře. Ano. Ale pak říkal, že měl 39 a že nevěděl, co říkal. A každý, kdo měl v životě 39 stupňů Celsia, ví, že je to úplná blbost. Jako. No jistě. Ale u tebe to teda zůstalo, ty jsi to nevzal zpátky, neodvolal si? Ne. Já jsem naopak byl rád, že jsem to nějak zvládnul v té 39 horečce a že to jako proběhlo nějak, jakoby, jak bych to řekl, solidně. Ano. A neměl jsem vůbec jako ten dnes to vzít zpátky. To bylo plánovaný. To... Tak 13 let, když to plánuje člověk, to už... No. No já se to 13 let neplánoval, já jsem se tomu 10 let jako... A jak si myslíš, že víš, co chceš říct? No, to je těžko říct. Ty jsi se na to připravoval. Máte inteligentní publikum. No jo, to je vybíraný, to mám castingok na to. No a pak mě to nějak jako napadlo, takže ty 2 roky jsem si to nějak jako rozmýšlel, a pak jsem si říkal, jako není co řešit, prostě pojďme do toho. Jo, a šli jste, byla to krásná svatba, jsem slyšel. No, tam údajně byli i zlatý gladiátoři, já si to nedovedu představit. Byli tam zlatý gladiátoři, to byli kamarádi z 105, který mi dělali družice. Aha. No. Já jsem původně chtěl, aby opravdu byli oblečeni jako družice, ale já myslím, že by to i bejvali udělali, ale z časových důvodů prostě vzali kostýmy z divadelního představení jednoho našeho. Takže se oblíkli jako gladiátoři a bylo to krásný. Ta vohně tam byli, všichni byli ve zlatým, ty gladiátoři. Jasně. Na balíku slámy. Do toho Měcháček jako svědek. Do toho Měcháček jako svědek. Do toho kamarádi,
kterým bych chtěl teďka si poděkovat, protože ze 100 zvířat, který nám vlastně odehráli svatbu, říkali, my svatby nehrajeme, a říkám, já vím, a takže seš to ty, tak vlastně hráli mi na svatbě. Do toho svatopluka Rásek vás oddával, to byla velká svatba. No, bylo tam i docela dost lidí. A my jsme ještě tak udělali... když si bankéř bere sekretářku, to je jasný. No, no, no. Jsme ještě udělali takovou prozíravou věc, že jsme si to vybrali na místě, kde není vůbec nic. Jako vlastně uprostřed louky. Takže tím jsme si to taky krásně jako zkomplikovali, ale jako stálo to za to. No. Stálo to za to. No počkej, tak vy se znáš 13 let s Helkou, ale ona měla syna nějak, ne? Ty jsi ještě no má furt. No to jasně, ale tak ty no, byl jo. Menší tehdy. Jo, jo, jo. To byl ještě menší, to byl syn, který, se kterým se dá něco dělat dneska ano, už. Ano, ano. Jaký to bylo pro tebe? Jsi byl trošku pankáč, ne, v té době? Ty, do té doby? To bylo, to je moje velký téma, no. No tak to... povídej, konečně jsme něco narazili. No vlastně Alanovi bylo 13, když jsem začal žít s Helkou, dneska už je mu 26, myslím. No, tak to vychází, že jo? Matematika. Trefil jsi to. Ty máš taky průmku, že jo? Já mám taky průmku. Ale ty jsi ji dodělal, myslím. No já to dodělal, až jsem to vůbec nespočítal. Jo, jo, jo. Takže 13, no a vlastně já jsem jako pankáč, úplně jakoby měl jsem všechno založený na tom, že prostě musím vést svobodný život, žádný závazky, tohleto. Tak jsem tam najednou a začal jsem si hrát na fotra, že jo? Takže ten 13-letý kluk jako chvilku vydržel a pak jako mě posílal, naprosto právě mě posílal. Jakoby to. Počkej, jak jsi si jako tako hrál na tatínka? No prostě teď vstaneš, tohle to uklidíš, půjdeš do školy a až se vrátíš ze školy, tak si to zase uklidíš, to, co jsi neuklidil teďka, co jsem ti řekl. Aha. No a on se tak jako na mě koukal a pak do té školy odešel nebo neodešel. Já jsem furt jako nechápal, co se děje. Jako proč mě neposlal, bylo mu 13, že jo, to je věk, kdy se vymezují ty kluci prostě úplně jako tohleto. No a trvalo dlouhou dobu, než jsem vlastně pochopil, že hrát si prostě na tátu je blbost, tak jsem se etabloval do staršího kámoše a pak to začalo fungovat. Jo takhle, a jak jsi se jako projevil jako starší kámoš? No takže už jsem si nemyslel, že jako ten věkový rozdíl je takový, že on mě bude automaticky poslouchat, ale tak jak jsem se s ním o těch věcech bavil, tohle nějak jako a byl to složitý proces, jako pro mě to byla jako maturita, ale jsem za to dneska strašně rád, že to byla úplně skvělá zkušenost. Jako. Prosím tě, a ty jsi se s Helkou seznámil kde? Já jsem se s ní seznámil při zkoušení divadla o 105. To je pánský spolek, ne? To je pánský spolek, který občas přivede ke spolupráci nějakou zajímavou dívku. Jo. No a vlastně já jsem Helku už znal předtím docela dlouho, ona byla vyznavačem takového toho ultra undergroundového divadla, kde prostě jako když se nějaký divák něčemu zasměje, tak je to špatně. To musí být všechno vážný, jako katarze a tohleto. I když ona má vlastně velký smysl pro humor, ale tenkrát tak dělá a já jsem to úplně nenáviděl. Jo, jako tohleto. Já jsem se jako někde potkával, když kluci říkali, že by vlastně teďka dělali představení a že by jako oslovili tu Helku, že se tam jako pasuje do toho docela dobře. A jsme měli vymyšleno, že bude hrát Tykev na hnoji. Tak to je role, co se nedá odmítnout, no, že jo? To bylo představení o takových jako zahrádkářích. Ano. Jo? Takový ty zahrádkářský kolonie, kompoty, prostě chatičky, tohleto. A ona by, jako ona jak byla ta pohybářka, že jo, tak ona by hrála tu Tykev na hnoji. A ona byla úplně nadšená a řekla jo, ano. Ale já se nepohnu za celý to představení. Já tam prostě budu jenom ležet na tom hnoji jako Tykev. Říkal, no to je úplně skvělý, tak jsme to jako mysleli, no. Taky co by se Tykev hejbal, že? No, pak se to změnilo, teda normálně hrála nějakou jakoby tu slečnu tam a to byla zklamaná teda, jako do teďka mi to občas vyčítá, že ta Tykev ne to. No a já jsem byl proti, já jsem říkal, dík, to je prostě, jako viděli jste nějaký ty představení, jako bavili jste se s ní někdy na nějakém festivalu, dík, to je příšerný, ono je úplně jako, to je prostě, Ale jak to zkusíme, prostě to bude dobrý, no, jako, tak jako tam byla, že tak ahoj, čau, no dobrý, jak jsme se jako tohle. Pak jsme měli takovou milostnou scénu u kapličky prostě, jo, kdy se scházíme prostě, běžíme k sobě jakoby po poli, kde roste žito. To všechno na divadle? No, ale třeba to žito tam představovali tři klasy, jo. Jo, takhle. Jo. No a jak to nějak jako začalo fungovat a tak jsme si brali jako individuální zkoušky potom a aha. Víc a víc a víc na tu milostnou scénu. Tak jí ta Tykev nešla, že? Až to Tykev jí nešla, tohle jí šlo. No až to přerostlo v takový jako milenecký vztah, který potom přerostl vlastně jako ve vztah. Jasně. Myslím, že já odstupit, jenom abychom naznačili, to je takové to divadlo, kde se hodně improvizuje. A je to dost drsné, řekl bych, divadlo. Vím, že při nějakém představení jste po sobě házeli kolečka od tříkolky. Jo. Ale nějak jste je špatně chytali. Ano. Takže vím, že tekla krev a byly nějaký zlámaný prsty.
Uherské Hradiště, filmová škola. Ano. A to považujeme jako jedno za úplně nejhorších jakoby, zážitků, který jsme kdy jako měli. Jo. Blbý publikum. My. Vy? My, ale jako strašný. A to je nejhorší, co se na té improvizaci může stát. A to se nám stalo možná potom ještě jednou, a ne v takový míře jako tady. Že vlastně my jsme na tom jevišti a je to tak trapný, že jedinou jako tu energii směřuješ k tomu, jak bys jako zmizel tamtak. A teď víš, že to mají... Existuje vichr z hor. Vichr z hor, ano. Všichni jsme chtěli aplikovat vichr z hor. Ale vlastně každý jakoby individuálně, protože jsme chtěli, aby tam někdo zůstal. Jo, ale a nechtěl... ten si sklidil ten potlesk. No a teďka všichni jako různě... No a to bylo všechno, co se může stát nejhoršího, tam bylo prostě. Teď už nikdo nechtěl jakoby to zkusit nějak zlomit, jo? Takže jsme tam stáli. Cokoliv jsme řekli, bylo hrozný. Teď někdo vzal a začal, házeli jsme takový kolečka. Samozřejmě, jak jsme byli rozhozený, tak to jednou trefilo do obočí, tekla mu krev. Jo? Prostě všechno, úrazy, další úrazy. Měli jsme tam tyhle ty kolečka, pak jsme tam měli nějakou jakoby, švédskou bednu. Tak jednomu jsme tam skřípli ruku, že jo, prostě jako. Tak udělal takový, všem bylo jasný, že má ty prsty zlomený, ale on dělal, že to není, tak jako, no úplně nejhorší, co mohlo být. A pak my jsme tam zůstali nějak s Petrem Prokopem a to bylo úplně nejhorší. A mě opravdu napadlo, že jako, jak to posunou dál, jako najednou jsem měl ten nápad a měl jsem z toho úplně nadšený, že to je možnost, jak se to zlomí, už nevím přesně co. Ale potřeboval jsem k tomu opravdu odejít, jo. Uh-huh. A tak jsem říkal, počkejte chvilku, hned jsem tady. A takhle jsem jako odešel s tím nadšením, že jsem to zachránil. A on mě takhle chytnul za tu ruku, přitáhl mě. A takhle z 5 centimetrů řekl, ty už nepřijdeš, viď. A to jsem věděl, že je úplně v pytli. Jako. Jak jsme to dohráli, měl to dokonce, jako normálně to má hodinu. Jo. A tohle mělo hodinu a půl. Jak jsme byli jako nešťastní úplně ze všeho, tak jsme byli i neschopní to zakončit. Jako. Jste chtěli publiku, aby si užilo ty trapnosti. No a pak máme ještě jedno takové představení a to je úplně takový extrém další a to je Souboj titánů. Ano. Je to prezentační schůze na Olympu, jo. Tam sedíme za takovým jako stolem a řešíme stav lidstva, jo. A u toho hodujem, protože jsme bohové, že jo. Ale hodujem skutečné víno. Takže během té hodiny, je to trošku takový jako performance vlastně. Jo. Už se chytám, už jsem začal. Takže během té hodiny my vypijeme jak kdo, někdo litr, někdo dva vína a vlastně díky toho, tomu chceme dojít, jakoby, končí to strašně většinou vždycky. No. Já jsem se dožetl, že ty jsi v dětství přemýšlel, jestli si koupíš motorku anebo bicí a vyhráli bicí. Nekoupil jsem ani motorku, ani bicí a myslím, že asi si všichni pamatujete ty poutě a ty autobusy s těma arkádovými počítačovými hrama. Že jo, ty automaty takový ty... Myslím, že jsem to prohrál všechno na těch hrách během léta. No, že nebylo ani jedno, ani druhý. Dneska bych byl třeba jako, já nevím, třeba bych hrál prostě v činaskách dneska na bicí. Člověče, to není kapela, kde bych chtěl hrát. Tam je to hodně nejistý. No, tam si vezmeš hypotéku a druhý den za těma bicíma nesedíš. No, ale ty jsi potom směřoval na průmyslovku. Rolling Stones. To jo, tam to máš, tam to máš. A tam zase i v důchodu makáš. No, tam se hraje, dokud neumřeš, takže tam si neodpočineš. Ne, ale co tě potom s takovými uměleckými záměry dovedlo na průmyslovku, na strojárnu? Tyjo, to vůbec tak není. Já jsem žádný umělecký záměr neměl, člověče. Neměl? Ne. Já jsem vlastně sportoval docela dlouho a vlastně jsem, jako já jsem na to měl dispozice v tom, že mi všechno šlo. A to dětství bylo takové, já jsem to tak jako proflákal dost jako, a byl jsem bez takového jako zaujetí pro něco. Mě bavilo tak jako jenom jako bejt. Takže to mělo ten efekt, že jsem teda dělal ten sport, i když mě to vlastně moc nebavilo. Ale byl jsi tom dobrý. Šel jsem na strojní průmyslovku, což mi vůbec nic neříkalo. Ale nějak jako by někdo mi řekl, hele, tam berou prostě i strojkou. No tak jo, no. Tak mě tam vzali a... Kolik let? Jsem tam byl. 3 roky jsem tři tam roky vydržel. Pak mě vyhodili. Co se jim nezdálo? No nezdálo se jim, že... No, já jsem měl asi 4 koule, jako, na vysvědčení. No jasně, to jsem pochopil. No. Už tam vlastně byly jakoby zárodky toho, že to je celý úplná blbost, protože já jsem měl jakoby dějepis za jedna, čeština za dvě, občanská nauka za jedna, prostě jo, tyhle ty. A teď jako strojírenská technologie 5, mechanika 5, prostě, konstrukce 5, prostě všechny. No, člověk na správné škole. Ano.
Tak ve třeťáku mě vylili, já jsem si pak vlastně jako dodělal učňák. Takže ty jsi vyučený co, kdybych potřeboval Já jsem něco? Vyučený mechanik, opravář, strojní zámečník. Kdybys potřeboval něco heftnou. Hele, kdyby s tím divadlem to nevyšlo hodinový manžel? No, to seš hodně odvážnej teda. To bys nedal? Jako, řeknu ti to takhle, nedávno jsem se snažil něco přišroubovat na zeď skrze vahomožninku. A... No takhle, to už je těžké, to už vyšší dívčí. No pozor, no. A dopadlo to tak, že byl objednaný ten hodinový manžel nakonec. Ne? Jinak můžu, disponuji ještě asi 30 let propadlým svářecím průkazem na elektrický oblouk. Ale to nevíš, kdy se může hodit. No. No a takže ty si potom, co já vím, šel dělat nějakého číšníka, ne taky? To jsem nějak jako podvědomě cítil, že by bylo strašně dobrý nemít základní vzdělání. Takže to jsem zaplet pánbu, takže jsem vlastně jako dodělal to učiliště, pak jsem pracoval v hospodě, no a pak jsem šel rovnou na Damu. Počkej, tam se bere bez maturity? Tenkrát to ještě šlo. Jsi byl nějaký protekční ročník? Takhle, já jsem, když jsem nastupoval já, tak mě mohli vzít bez maturity, ale do státních zkoušek, já jsem tu maturitu musel mít, aby mě pustili jako k státním zkouškám. Myslím, že nějaký leta předtím to dokonce ani nemuselo být. Mm-hmm. To bylo, bylo to brání jako umělecká škola, takže že tam je to zásadní prostě ty dispozice, to... jako ten talent a tohleto, takže to není potřeba. A tak to ty máš, protože ty pak musíme říct, že jsi hrál třeba v Národním divadle. Tam jsem taky hrál. Tam taky teda krom jiných no. malých scén. No, ale malinký roličky takový, jakože... Tak nemusíš dodávat všechno. Nejsem... Hrál v Národním divadle a krásný role, já se ti třeba pamatuju, kde jsi hrál Lorda. Ježiště. Paní Vorenový, myslím, to bylo. A to je v Činoherním klubu. V Činoherním klubu, no. Ano. Krásná role. Nebo třeba v Zakázaném uvolnění si pamatuju roli. Tam jsem hrál, ano, taky malou roli. Taky malou roli. Tam jsi nějak nemluvil jenom? Tam jsem jenom zvracel, ano. Ano, to byla krásná role. A pak začíná taková krásná, ničím nepřerušovaná série policajtů. Je to blbejch policajtů, ještě bych dodal. Nebo takových jako sympaticky přitroublejch. Svět pod hlavou, uh-huh. Bílý psi, černý kočky. No. Ano. V Katech, režíroval Ondřej Sokol, tam hraješ hospodskýho blba, to není policajt. Tam hraje hospodskýho blba, to není policajt. Tam je změna. No, Rappel, že jo, taky. No. Rappel, tam máš krásnýho policajta. Mimochodem, tam vím, že jsi měl nějakou scénu, která původně měla být němá. Ano. Jestli možná ano. Pan režisér viděl to zakázané uvolnění, nevím. A pak ti nějak připsal na místě scénu. To bylo úplně jednoduchý. Já jsem měl prostě obraz, jeden obraz ráno ve 4. kdy přijedeme k místu činu k mrtvole. A ten obraz předtím v tom seriálu je takovej, že jsme na nějaký oslavě, policejní ples nebo co to bylo, a já se vsadím se svýma kolegama, že vypiju 20 panáků. Jo? Byl to teda jablečný džus, jo, samozřejmě. Takže po tomhle tom obrazu je střih a my přijíždíme k místu činu. Jo? Mm-hmm. Já to úplně vidím. Po 20 panácích nemám tam ani slovo a je to jediný obraz v tom dnu. Říká, co se budu snažit, co to budu hrát, já se prostě namažu a přijedu tam rovnou, ne? No jasně. Tak jsem šel do svý oblíbený hospody, byl jsem tam do 3 do rána, pak jsem přišel na pick-up, odjeli jsme tam. Tam jsem všechny hezky pozdravil, a když to Honza viděl, tak mi připsal odstavec. Nebo bys malou ukázku z toho odstavečku dát? Ta mrtvola je tady, ten kamion je tady, takže to patří k sobě a my to teď musíme vyšetřit. Něco v tom smyslu, no. A pak mu ještě přišlo jakoby zajímavý, že bych měl jakoby jít kus jako ano. A nasednout do auta, jo. Tak to bylo, říká, hele, vem to takhle, ať rovně, jo. Jasně, dobrý, a rovně, opravdu, jo. Pojedeme ještě jednou. A vlez jsem do toho auta, on říká, tak stop, dobrý, máme to hotový, a když jsem to slyšel, tak jsem okamžitě usnul. A probudím se asi za 2 hodiny, štáp je pryč, mě probudila totální kosa. A jenom takhle viděl z dálky, jinak Čermák a strašně se smál. Říkal, to máš za to, ty debile. A ty to takhle máš jako normálně? Jako s tím pitím? Nepravidelně, hlavně spontánně. Nemám rád úplně takový ty oficiální oslavy. No a když se rozjede takový jako mejdan, tak to mám rád. A ty to máš jako, jak když seš v té veselé náladě? Smutný nebo všem radíš? Baví mě tak jako bejt plnej v tom prostoru. A s každým se chci bavit a z každého se vyptávám, jako co dělá a jak se má a odkud je a proč je zrovna takový, jaký je. A prostě já zpívám, řvu, že jo. Že... A vy jste odkud? A pojďte zpívat. Většinou Stony zpívám, víš, všechno. A mám pocit, že to zpívám úplně dokonale. Jako. No tak jasně. A pak se mi stalo, víš, myslím, že to byl i Měcháček, který mě natočil a pustil mi to a to nešlo. Jako. To je...
To jsou prostě jako skřeky umírající srny, nebo něco takového. Já bych teda čekal, že bys chtěl hrát nějakou roli muzikanta, ale ty prý máš švejka, že bys nějakou, řekněme, vysněnou roli. Ne švejk, ale třeba životopisný film Jaroslava Haška. To je neuvěřitelná, jako, to je neuvěřitelný příběh, jako pro mě. Mě teda tak ten chlastal víc než ten švejk, to je fakt. No, ale vůbec jako takový, jako takový chytrý člověk, který celý život jako vlastně nějakým způsobem si jako namlouval nějaký věci s tím Ruskem, že jak to měl prostě, jak jako tomu věřil, přestože tam byl, tak takový jako zvláštní rozpolcení. Nikdy jsem tohle to neměl, to přišlo samo, jako jo. Říká, tohle bych asi uměl zahrát, člověče. A nechystá se něco? Já jsem byl na nějakém castingu na něco a dozvěděl jsem se, že jeden pan režisér to připravuje. Ano. Já jsem to nikdy neudělal, jo. A takže představ si, tady se na to dívá Robert Sedláček. No, a já jsem mu tak říkal... Do kamery. Ne, a pozor, já jsem mu to říkal, jo, jako on říkal, jako tohle to, jako dobrý, tak to, myslím si, že na tuhle tu roli byste jako byl, tak s tím počítejte, já říkám děkuju. A já jsem mu říkal, hejte se, já jsem se jako dozvěděl, že vy připravujete jako film o Jaroslavu Hoškovi. On říkal, no a co? On říkal, jako, já jenom chci říct, že jako je to takový jako moje téma, jako. Tak já mi jako podíval, no a co? Nechápal. Takže mi to jako... Že mi to jako zajímá, jako že to je moje téma. Aha, už je to obsazené. A bylo. A rychle pochopil. No, někdo to bude hrát, když ne ty? Nevím, jestli se to vůbec bude točit. No když jestli to, jestli to nevezmeš ty, tak to se asi nebude točit. To si myslím, že úplně v pohodě. Jako. Tady zas není tolik lidí, co by mohlo hrát Haška. Kdo tě napadá? No právě, že nikdo, že jo? Jo. Kromě tebe. Jo. Mě taky ne, člověče. Že ne? Já jsem se díval na oblíbenou ČSFD. Mm-hmm. Tam máš vypsaný všechny filmy. Možná jsou tam i některé, ve kterých jsi nehrál, což tam je často. Ale jo, to je pravda. Chybí ti tam biografie? Chybí mi tam biografie, no. Nemohl bys si tam doplnit biografii? Tak ji napiš. Ne, ty si snad napiš, ne? Tak si sednu večer a napíšu si, narodil se, hele, no to skvělé jo, výsledky ale studijní. Já jsem o tom přemýšlel. Já jsem třeba i dlouho na Wikipedii nic neměl. Ano. A mně to přijde takový divný si to psát sám. Jako já si třeba myslím, že třeba narozeniny by člověk si neměl organizovat sám, ano. Ale že by mu to měli vlastně zorganizovat ty kamarádi. Takhle, mi, takhle si myslím, že to je i s tím. No. Dobře. A tak... myslím si, že to není dobře, ale myslím, že by to tak mělo být. To by mělo a já bych jenom chtěl říct dobře, takže fanoušci Tomáše Řápka 24. září, prosím vás. Je z Kolína, ale můžete to organizovat i v Praze. A je, to je ještě v tom, že já nerad slavím svoje narozeniny, takže to je... To a jsem, neříkejte mu to, až mu to zorganizujete. To jsem uvedl blbej příklad teda. No. Ale můžou to zorganizovat. Někoho cizího narozeniny. Říkaj, když to zorganizují, můžeš přijít. Přišel bys. No tak když budu mít čas, tak přijdu. No. Když tam bude pití. Když tam bude pití, tak určitě. Takže přijdeš. 24. září. Tomáš Řábek. Thank you.